V Bolaticích patří už několik let k chodu obce i venkovní práce v jejím okolí v rámci celonárodního projektu. Letošní ročník Dne země provázelo opravdové aprílové počasí, ale ani tento fakt neodradil nadšence od tohoto záměru. Jako každoročně i přes nepřízeň počasí, bohužel letos nám to příliš nepřálo, ale uskutečnila se akce Den země. Je to akce, při které se myslí na zemi, na ekologii, na přírodu, na úklid, na výsadbu nových stromků. Do akce se zapojili jak složky, tak i zástupci nejmladších generací. Mimo spolku jako hasiči, turisté, zahrádkáři nebo hokejisté se do této akce zapojili i děti z místní základní školy, které uklízely okolí školy a také i děti ze školky. Někteří vyrazili do přírody, aby sesbírali předměty, které tam rozhodně nemají co dělat. Další se věnovali sázení stromků. Umisťování dřevin bylo prováděno pečlivě a zároveň šetrně. Den země, věřím, že na celém světě slaví lidé, kteří mají rádi přírodu. Stejně tak i my v Bolaticích se snažíme okolo toho Dne země 22. dubna dělat tady akci u nás v Bolaticích. Všechny úkony byly stěžovány častými dešťovými přeháňkami. Bohužel nám na začátku, když jsme se chystali zrovna jít sadit stromky, začalo pršet, takže některé lidi to odradil, ale moc děkuji všem, kteří přišli a nejenom dneska, ale kteří přišli i třeba v neděli, v sobotu, přijdou ještě i během příštích dnů. V závěru akce si dospělí odpočinuli, zatímco dětem zbyla ještě spousta energie, kterou věnovali zdolávání volnočasových prvků. Za odměnu je pak na hřišti vždy uskutečněna akce takové poděkování s opekaním buřtů a s nějakými atrakcemi pro děti, jako například skakací hrad. Všichni si pochutnali na opékané uzenině, která takto po práci a pod širým nebem přišla k chuti. Takže děkujeme všem, kteří se do této akce zapojili, ať už uklidem svých vlastních soukromých pozemků, alebo i pozemků obecních. Velký dík všem, kteří přišli a kteří pomáhají. Z Bolatic, Radana Doležilová.